Dobrý večer, vážení přátelé, nebo spíš podvečer. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém času předseda Bezpečnostního výboru sněmovny, pan poslanec SPD Radek Koten. Pane Kotene, já vás tady u vás vítám a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia i vám, pane Kapale. Pane Kotene, vy jste předseda Bezpečnostního výboru a my jsme se dočetli nedávno, teda ti, kdo se o to zajímají, že policie České republiky začala vyšetřovat uvnitř tohoto bezpečnostního výboru údajný nebo možný únik tajných dat. Jedná se samozřejmě o tu kauzu Ricin. Zpočátku jsme se dočetli, že policie sama Biska dala trestní oznámení na neznámého pachatele, který vynesl informace zevnitř BIS. Teď se to rozšířilo a je vyšetřován bezpečnostní výbor. Já vím, že nemůžete o podrobnostech mluvit a ani v tom na vás nebudu chtít, ale ty všeobecné informace, které v podstatě ta média nám tady nepřinesla, takové ty proč a jak to všechno vypadá, tak já znova říkám, nechci žádné utajované informace, abyste se nedostal do problému, ale rád bych, abyste nám vysvětlil, o co se tady jedná a jakým způsobem to probíhá a jak k tomu došlo. To přece není utajované. Je to poměrně velmi jednoduché. Ve chvíli, kdy se objevily nějaké informace v periodiku Respekt, na to samozřejmě Bezpečnostní informační služba reagovala jediným způsobem, jakým mohla, to znamená trestním oznámením na neznámého pachatele a je na orgánech činných v trestním řízení, jakým způsobem to vyšetří, kde tedy ten únik směrem k panu Kundrovi vznikl. Co se týká potom bezpečnostního výboru, tak já včetně dalších třech místopředsedů bezpečnostního výboru po tom, co vzniklo jakési podezření, že by mohlo dojít k úniku projednávaných informací z bezpečnostního výboru, tak jsme se rozhodli, že podáme také trestní oznámení na neznámého pachatele s tím, že policie České republiky tady tu kauzu nějakým způsobem začala prošetřovat a doufejme, že ji zdárně vyšetří. Tak tady se taky psalo o tom, že podle vyjádření BIS, že některé ty uvedené věty v tom Respektu panem Kundrou přesně odpovídaly větám pronášených právě na tom utajeném nebo v podstatě v režimu utajení jednání bezpečnostního výboru a proto policie důvodně podezřívá, že ten únik mohl vzejít právě z tohoto bezpečnostního výboru. Ale ono těch trestních oznámení, aspoň jsem si nějak dočetl, je víc. Mohl byste nějak přiblížit, kolik a kdo všechno podával trestní oznámení na to? No tak Bezpečnostní informační služba, to není nic tajného, to proběhlo i v denním tisku, tak ta v podstatě podala na základě článků veřejném v Reflexu, tak podala jaksi to první trestní oznámení, a to naše následující trestní oznámení, to v podstatě padlo poté, co Deník N zveřejnil nějaké informace, které hodlal zveřejnit a jestli se to k němu dostalo do Deníku N od nějakého člena bezpečnostního výboru nebo někudy jinudy, to já v současné době skutečně nedokážu posoudit. A já mohu jenom spekulovat, ale vzhledem k tomu, že probíhá vyšetřování, je to živá kauza, tak nic víc, než vám říkám, tak vám skutečně říct nemůžu. Já jsem se chtěl zeptat, kolik v současné době je podaných trestních oznámení a po kolika jako směrech to vyšetřování policie probíhá? Já mohu potvrdit jenom to trestní oznámení, které jsme jaksi podali s mými kolegy z bezpečnostního výboru se třemi dalšími místopředsedy. Takže podali jsme to čtyři z bezpečnostního výboru a my se necháme mile překvapit. Doufejme, že policie, vzhledem k tomu, že policisté, kteří to vyšetřují, tak to jsou policisté, a tak doufám, že se doberou pravdy. Poslední otázka k tomuto tématu. Je policie povinná členům nebo předsedovi bezpečnostního výboru
sdělit výsledek svého šetření? My jsme teďka v jakémsi střetu zájmu, to znamená, je to živá kauza. My jsme samozřejmě ti, kteří podali trestní oznámení, nicméně nemáme právo nahlížet do živého spisu a my musíme počkat, až policie to vyšetří a předá to státnímu zástupci. A pokud bude nějaké obvinění a tak dále, tak už je to věc státního zastupitelství. A pak byste měli dostat informace, jak to šetření dopadlo. Je to tak? Vysoce pravděpodobně. Vy jste právě předsedou bezpečnostního výboru a mě by zajímalo, zdali iniciujete BISKu anebo vůbec ty orgány k tomu patřičné k dění, které se začíná z těch Spojených států a v podstatě ze západní Evropy pomalu přelívat i k nám. My jsme tady už zažili demonstraci proti policii České republiky na Václavském náměstí. Bylo tam pár především amerických občanů tady u nás studujících, ale objevuje se tady něco podobného, co je běžné teď v západní Evropě a ve Spojených státech, a to je hanobení soch všelijakých. Například u nás byl posprejován jako nacista socha Winstona Churchilla. Myslíte si, že tady ta činnost by mohla být bezpečnostním rizikem, hodným vyšetřování nejenom tajné služby, ale všech těch orgánů činných v trestním řízení? A nebo to se bere jenom jako nějaký vandalismus? Víte, ono, když se podíváme zpátky, tak všichni víme, co předcházelo odstranění sochy Koněva a v podstatě já tady ty další věci, já bych řekl, že v tomto směru byl jistě pan Kolář vizionář, protože odstranit sochu jako první na světě a poté se k němu teda přidali ty Spojené státy, já to trošičku zlehčím, jo, ale je to naprosto vážné téma a v případě, že lidé některé země, jakékoliv na světě, začnou ničit symboly té země a ty jejich zakladatele, tak začíná být něco hodně špatně. Já už jsem to pojmenoval, ten problém nějakým způsobem, že na západ od nás se debilita stává vymahatelnou normou. To zatím si naprosto stojím, protože tohleto nenormální člověk skutečně nemůže myslet vážně. Já si dovoluji tvrdit, že posprejování sochy Winstona Churchilla to skutečně je vandalismus naprosto nejvyššího kalibru a tito lidé, kteří se zasloužili o to, aby byla ukončena, včetně dalších soch, tedy u nás socha třeba maršála Koněva, tak já to považuji za strašně špatný signál v tom smyslu, že my tady vlastně doslova a do písmene močíme na hroby padlých, kteří padli ve velké vlastenecké válce. A my dáváme všem těm lidem, kteří padli, tak skutečně se k ním chováme naprosto šíleným způsobem. A tady ty skutky páchají skutečně lidé, kteří nemají absolutně, ale absolutně žádný pojem o tom. Oni nejsou absolutně nijak národnostně ukotveni. To jsou všechno lidé, kterým je všechno naprosto jedno. A jediná jejich snaha je prosadit ten jejich zájem. Oni mají plná ústa demokracie, ale skutečně demokracie jako je jim vzdálena na míle, protože oni mají jenom ten svůj názor a každý, kdo má jiný názor než oni, tak je podle nich fašista, nácek a podobně. A ona to odráží i v podstatě zpráva o extremismu, kterou nyní vydalo ministerstvo vnitra, která je teda silně tendenční a je naprosto šílená. A přesně to navazuje na ty trendy, které sem jdou z toho západu. Takže každý, kdo má jiný názor než pan ministr vnitra nebo další skupiny lidí, tak automaticky je označován za nácka, je nálepkován za fašistu, ale tomu tak není. Tomu tak není. A děje se to bohužel i v Německu, kde jejich mainstreamová média, pokud si tam pozvou někoho z AfD, tak je okamžitě v přímém přenosu označují za nácky.
tak skutečně označování za jiný názor, jakože je ten člověk nácek okamžitě a celá ta skupina lidí je nácek, skutečně je naprosto nepřijatelné. V případě, že by ministerstvo vnitra mělo takové indicie, že skutečně něco takového se děje, tak by byla povinna SPD zakázat. Prostě nic takového se neděje, takže nás nikdo zakazovat nemůže. Ale poškozovat nějakými vyjádřeními a zprávami to samozřejmě mohou, protože to ministerstvo vnitra je ovládáno ČSSD. Tak když už jste načal tohleto téma, já se potom ještě vrátím s dalšími otázkami k tomu předešlému. Pane Kotane, já jsem si taky přečet to, co bylo zveřejněno o té visky, a já jsem tam marně hledal jeden jediný relevantní fakt, který by v podstatě podporoval stanovisko BIS, že je SPD extremistická strana. Oni tam jenom používali taková obehraná klišé, ale co říkáte na to, že tam nebyl jeden jediný konkrétní fakt? Já bych to chápal, kdyby řekli, ano, SPD prosazuje to, to, to a to je v rozporu s Listinou základních práv a svobod, s naší ústavou, zákony a tak dále a tak dále, ale to tam vůbec nebylo. Takže z čeho oni mohou vycházet? Podle vás soukromý názor, teď si vás ptám ne jako předsedy bezpečnostního výboru sněmovny a člena SPD, ale jako člověka Radka Kotena. Víte, tato zpráva je napsána rezortem ministerstva vnitra. A rezort ministerstva vnitra má nějaké pravděpodobně politické zadání, i když tak by to být nemělo. Nemělo, ano. Ministerstvo vnitra by se nemělo jaksi propůjčit k tomu, aby plnilo nějaké politické zadání. Na mě to skutečně působí i ta kauza Karly Maříkové, kterou jsme tady zmiňovali, tak v podstatě všechny ty rezorty, které mají za úkol, protože já jsem podal několik trestních oznámení, tak zatím si hrajeme takový jaksi ping-pong. Vždycky mě řeknou, že se nic nestalo, napíšou mi dopis, že se vlastně nic nestalo, generální inspekce. No tak já chci vidět, podle jakého zákona a jakého paragrafu se nic nestalo. A takhle hrajeme ping-pong teďka už teda v podstatě půl roku. A dá se říct, že teďka pokročíme teda dál, protože mě už to skutečně přestává bavit. A pokud generální inspekce bezpečnostních sborů není schopna vyšetřit chování svých policistů a není schopna označit někoho za viníka, kdo tedy vynáší. Pan Hamáček má vždycky spoustu řečí, že z živých spisů nemůže citovat a že se nebude vyjadřovat do médií, když se ho někdo na něco zeptá. No ale v tomto případě to byla samozřejmě nějaká asi výjimka, nebo jak bych to řekl, protože z přípravného řízení, které je neveřejné, unikly informace přímo do zprávy ministerstva vnitra o extremismu. Samozřejmě podle mého soudu naprosto účelově a naprosto protizákonně. A já chci tedy vědět, kdo to komu řekl, proč mu to řekl, podle jakého zákona, podle jakého paragrafu a tak dále. To je vše. Nicméně zatím jsem se to na třetí dobrou nedozvěděl, tak teďka už bude čtvrtá dobrá, poté už to bude vyšetřovat komise pro kontrolu Generální inspekce bezpečnostních sborů, protože pokud Generální inspekce bezpečnostních sborů není schopna vyšetřit pochybení svých policistů, tak skutečně už jsme vyčerpali všechny možnosti a budeme postupovat dál. A pokud to někdo z ministerstva vnitra tady to kreje, tak je to pro mě naprostý signál, že ministr vnitra si tímto řeší jakési politické mocenské hrátky. A to je také špatně. Takže to je na odstoupení pana ministra. Ano, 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 to je na odvolání. Vrátím se ještě. Pana Hamáčka rád, jako každého člověka na světě. Já proti němu nic osobně nemám, ale ty věci, které se momentálně dějí, tak mi skutečně necítím se komfortně. A nemyslím si, že by to ministerstvo vnitra fungovalo tedy dobře a přesně podle litery zákona. A já si myslím, že zákony by měly platit úplně pro každého, ať už je ministrem, nebo ať je obyčejným řadovým člověkem. Ale tohle to je trend v Evropě. Pane Kotene, já se vrátím ještě k těm sochám. Vy jste tam zmínil starostu Koláře. Je velkým takovým hybným členem je skupina, která vymyslela to Black Lives Matter, o které jsme se dočetli, že tady působí již několik let, že v čele je jedna, teď to řeknu korektně, afroameričanka lesbického zaměření.
ale taky jsme se dočetli, kdo toto uskupení platí, kdo ho v podstatě podporuje. Je tam několik fondů, mezi nimi Rockefellerův fond, Serešův fond a mnoho dalších fondů. A to znamená, že tito lidé jsou placeni stejně jako Antifa. A protože Antifa působí i v České republice, tak mám dvě otázky. Není na místě, aby BIS jako tajná služba a v součinnosti s policií zkoumalo, protože za vším vždycky hledají peníze, kdo stojí za starostou Prahy 6 Kolářem, který v předstihu a ve světové premiéře odstranil sochu, která tady stála řadu desetiletí a naprosto beztrestně a zase protizákonně, protože mu nepatří ta socha, patří magistrátu a ten to neposvětil. Nemyslíte si, že by stálo za to pověřit ty BIS, tajné služby a další, aby hledali ty finanční nitky, které tam jsou určitě směřovány, když se to v podstatě projevilo i na tom, na té organizaci ve Spojených státech, že jsou placeny těmito nadacemi? Bezpečnostní služba jako taková je postavena v podstatě tak po těch 90. letech, aby sama vyhledávala takovéto věci a měla by samozřejmě hájit zájmy České republiky a zájmy českých občanů. Já teda stále doufám, že to tak je a předpokládám, že vzhledem k tomu, že je monitorována i tady, jsou tady monitorovány různé skupiny, jednak muslimských komunit a tak dále, předpokládám, že budou monitorovány i jiné skupiny jiných gangů a jiných těchto neziskových organizací nebo lidí, kteří jak si dělají tady ty věci, které nám se nelíbí, tak já předpokládám, že už jenom principiálně naše tajné služby konají a ti oprávnění adresáti, kteří tu informaci mají dostat, to znamená premiér, policie a tak dále, tak že skutečně Bezpečnostní rada státu, tak že skutečně ty informace od nich dostávají a že na základě toho potom se dělají nějaká opatření. Ale říkám, tady to je v podstatě věc, která nevznikla spontánně, tu někdo vytvořil. Vytvořil to za účelem buď nějakého státního převratu, jakési barevné revoluce nebo výměny obyvatelstva. Já momentálně tak daleko nevidím, ale samozřejmě v těch Spojených státech, jak to vidím, alespoň tady ze zámoří, tak skutečně tam to směřuje mílovými kroky ke klasické občanské válce. Přesně tak. A to je velmi špatně. Tak. A já bych byl velmi nerad, aby se to přelilo, vidíme to třeba i ve Francii, ty náznaky. Jo, tam už jsou taky dále. A já bych byl skutečně rád, aby se něco takového přelilo do České republiky a abychom tady museli řešit ty problémy, denní problémy normálních Němců, kteří chodí do zaměstnání, kteří vydělávají peníze, mají své rodiny, starají se o děti a oni se bojí je skutečně do té školy pustit, aby se jim vrátili živí nebo neznásilnění potom těch jaksi starších děvčat a podobně. Takže to bych byl velmi nerad, aby tady jsme to museli nějakým způsobem řešit my. A co se týká vlastně té zprávy ministerstva vnitra, kterou vytvořilo, tak oni z nás dělají, že rozdělujeme společnost a že nějakým způsobem ty lidi strašíme, ale pro Boha, podívejme se do západní Evropy, podívejme se do západního Německa, podívejme se do Francie, tam hoří pořád auta. Tady by přece nikdo nechtěl, aby mu hořelo, já nevím, denně 50 aut v České republice. Zrovna tak nikdo nechce, aby někdo někoho házel do kolejiště metra a tak dále a tak dále. To jsou dennodenní útoky, které musí strpět lidé v těchto západních zemích, ale ti obyvatelé původní těch států za to nemohou, za to může ta jejich politická reprezentace, že tady to dovolila a pozitivní diskriminací těch, kteří přijedou, aniž by cokoliv tam chtěli dělat a přijedou tam v podstatě jenom vysávat ten sociální systém a ty výdobytky těch lidí, kteří tam pracují a dělají tam jenom kriminální činnost.
tak oni naopak ještě říkají, že to je v pořádku a že jako nic takového se neděje. Naprosto negují všechny trestné činy a v televizi říkají, že Německo je nejbezpečnější zemí za posledních 10 let, ale přitom je to úplná lež. Oni si Ano, je to lžou lež. skutečně Ano. v přímém přenosu Ano. televizní veřejnoprávní televize do kapsy. Pro mě to je naprosto skandální. Pane poslanče, Donald Trump se snažil, zatím se mu to nepodařilo, ale snažil se Antifu ve Spojených státech zařadit mezi teroristické organizace. On ji tak označil. Zatím nevím, nemám informace o tom, zdali se mu to podařilo legislativně tam protlačit. Tady ta Antifa, takhle ještě řeknu, je naprosto zřejmé a ví se o tom běžně, že dovežená Antifa, která přijela do Spojených států, ty členové té Antify, to jsou profesionální protestující, fašističtí, oni se jmenují Antifa, ale přitom je to fašistická organizace, takže jsou za tím rabováním a za všem tím, těmi svobodnými zónami a já nevím co všechno. A přitom tady máme velmi silnou tu buňku Antify taky v České republice. Tak já se ptám, zdali jsou prošetřováni členové té Antify tady u nás v České republice, jestli máte nějaké povědomí o tom. A jestli pak jsou také vyšetřování lidé z politického v podstatě ranku, mám teď na mysli Piráty, konkrétně jejich předsedu Bartoše, který se z těch demonstrací Antify zúčastňoval, dokonce se nechával fotit s jejich anarchistickou vlajkou a jestli také ta policie nevnímá tady tu organizaci jako bezpečnostní riziko státu mnohem větší než extremismus v podání SPD, který notabene vůbec nějak neprokázala ta BIS-ka. Tak jak si myslíte, že by měla postupovat ta BIS-ka a vůbec ty tajné služby a jak by se mělo zabránit tomu z té snaze o něco podobného, co je v západní Evropě nebo ve Spojených státech? My máme samozřejmě moc výkonnou a zákonodárnou oddělenou. Je to tedy odděleno od těch 90. let, kdy tedy došlo k výměně vládní garnitury a ke změně politického systému. Bohužel byla tady Kubiceho zpráva, byly tady další zprávy a ono vždycky čas od času se to nějakým způsobem propojí, protože jinak by nebylo možné, aby se na politickou objednávku jakého si zastupitele dalo objednat stíhání Karly Maříkové nebo stíhání koho si dalšího. Mě tady ty věci zásadně, ale zásadně vadí. A je skutečně na těch složkách státu bezpečnostních, aby skutečně pracovali přesně podle zákona, aby odhalovali takovéto věci a aby orgány činné v trestním řízení tady ty věci řešily, a to třeba i trestním stíháním, ale ono se říká bez žalobce není vyšetřování. Že? Znamená, je potřeba začít podávat trestní oznámení, orgány činné v trestním řízení se tím budou muset zabývat a buď to odloží, nebo to prošetří. A skutečně takové ty přestřelky, jakože se vyhlásí válka Rusku a pověsí se Lavrov. A to jsou samozřejmě, nebo pověsíme Ondráčka, že jo. Ano. To je třeba jaksi jejich jeden z modrých ptáků z Řeporí, jo. Tady to takhle publikuje veřejně na svém. Minule jsem zase zachytil, že nějakou airsoftovou odstřelovačkou, koho si trefil do zad, ano. Ano. Někde na ulici. No, skutečně já si nedokážu představit, že byť komunální politik by se měl chovat tímto způsobem. Já to považuji sám tedy za naprosto nepřijatelné a voliči by si měli skutečně rozmyslet, koho tedy chtějí ve veřejných funkcích a koho ne, protože to je naprosto skandální, co předvádí tento starosta. A ono těch lidí, kteří se dostali na takovéto komunální funkce je poněkud vícero a
Myslím si, že tito lidé by neměli dělat mezinárodní politiku a už vůbec ne takovéto soudy. Bohužel v těchto případech kolikrát dochází, protože se to bagatelizuje a vyhrožovat panu prezidentovi smrtí, to je přece normální, to patří k dobrému bontonu, tak proč bychom je pro Boha odsuzovali, když můžou dostat jenom bontonu. Tak mně se to skutečně nelíbí a vidíme to přesně, že takovými to malými ústupky vlastně posilujeme to zlo, které ti lidé jako mají v sobě. A vidíme to i na západ od nás třeba v té Americe, protože tam se skutečně těmto nátlakovým skupinám pouze ustupuje. Oni tedy mohou páchat jakékoliv trestné činy, oni mohou kohokoliv skopat na ulici, kohokoliv zabít, přizabít řidiče autobusu, jenom za to, že chce po nich roušku a že chce zaplatit jízdné. Nebo zapálit obchod. Prostě mohou beztrestně. Nebo mohou zastavovat auta na dálnici, rozbíjet tým auta, vytahovat řidiče ven podle barvy pleti. No to je čirý rasismus v jeho čiré podobě. Jestli někdo někoho zastaví na dálnici, vytáhne ho kvůli barvě pleti z auta a linčuje ho tam, dokud ho nezabije, to je čirý rasismus. A přesně ti lidé, kteří říkají, že jsou proti rasismu a demonstrují za to, přesně ti páchají tyto rasistické útoky. Ano, dělají to. Už jenom to rasistické heslo, že záleží jenom na jedněch životech a na druhých nezáleží. Záleží samozřejmě na všech životech. Ano. Já nevím, kdo tady pořád z neomarxistů vytahuje jakési rozdělování společnosti. Buď to ten člověk pracuje, přispívá do sociálního systému, je schopen se postarat o svou rodinu. A nebo nepracuje a dělá nějaký nepořádek. A nebo páchá trestné činy. Takže pro mě je zásadní, zda ten člověk je slušný, pracuje a je přínosem pro společnost. A nebo jenom parazituje. Víte, ale barva pleti mě naprosto nezajímá. Pane poslanče, to ono... bledě modrý nebo bledě zelený mužíček, je mi to skutečně jedno. Tady se jedná o dodržování zákonů, ano. Všichni lidé musí dodržovat nějaké zákony. V případě, že ty zákony porušují a programově je porušují, tak musí přijít samozřejmě trest. Pokud ten trest nepřichází, sklouzává mať anarchii, právo není vymahatelné, tím pádem nemáme právní stát a dostáváme se k anarchii a postupem času i k občanské válce. Nebo to trvá dlouho. A nejenom takže k anarchii. Základní víře ty musíme skutečně dodržovat. Víte, člověk, který se zabývá historií, tak mu současná situace musí připomínat situaci v Německu a Itálii ve 30. letech. Ale zeptám se jinak. Pane poslanče, co říkáte na to, že zatímco člověk, který znásilní 15-letou holku, tak dostal zatím nepravomocně 2 roky natvrdo. On se tedy odvolal, odvolal se i státní zástupce nebo zástupkyně, já teď nevím. A navíc okamžitě se vyrojily posudky, že trpí schizofrenii, že si toho nebyl vědom a já nevím, co ještě. Odhlédněme od faktu, že všichni násilníci, kteří jsou neevropského původu, tak jsou blázni, abych to tak řekl, psychicky nemocní lidé. Tam se nikdy neřekne, že to je jejich přirozenost. Ale moje otázka zní jinak. Tento člověk dostal 2 roky a na druhou stranu soud odsoudil bezdomovce v době koronavirové karantény za krádež 5 baget k 1,5 roku vězení a dalšího člověka za krádež 5-6 čokolád ke 2 letům vězení. Pane poslanče, já tohle to vidím jako konec právního státu, který vyznává v podstatě počátky od římského práva, protože to, ale naše právo se tím v podstatě z toho vychází, říkalo, že se má trestat každý odpovídajícím způsobem té důležitosti trestního činu. Znásilnění je jeden z nejhorších zločinů, aspoň já to tak cítím. Dostane 2 roky a možná ani nepůjde do vězení. Ale z hladu bezdomovec ukradne 5 baget, nebo rohlíku, no tam přepsalo, že to byly bagety, a dostane 1,5 roku
a druhý člověk, který ukradne asi podobného ražení 5 čokolád, dostane 2 roky. Nezdá se vám to, že žijeme, to už ani není Orwellistán, to už ani není Absurdistán, to už je podle mého názoru už naprostý blbákov, co se týče tedy soudnictví a vůbec justice jako takové. Jak to vidíte, pane poslanče, vy? Já to vidím podobně jako vy, pane Kapale, ale musím k tomu dodat jednu zásadní věc, co se týká znásilnění a tady toho případu. Já jsem skutečně dnes viděl video, které jsem sdílel na Facebook z ministerstva nepříjemné pravdy. Když jsem se na to video podíval, tak skutečně vy máte naprostou pravdu v tom, že my jsme se ocitli v 30. letech minulého století. Ano. A to je prostě klasický nástup fašismu, protože nepřipouští se naprosto jiný názor, ty názory, které jsou jaksi úplně mimo cokoliv, tak ty jsou považovány za normu. A absolutně se vymykají normálnímu běžnému rozumu, normálně logicky uvažujícího člověka. A samozřejmě i to bagatelizování činů těchto pachatelů, kteří sem přijdou a ty jejich činy jsou potom bagatelizovány, že vlastně oni za to nemohou a že jsou to blázni a tak dále, tak to je v podstatě součást plánu a v tom západním Německu se to soudí úplně stejně. Úplně stejně špatně. Já bohužel se začínám čím dál tím víc domnívat, že se tady všichni zbláznili. Trestní zákoník se naprosto ohýbá a znásilnění už není znásilnění, pachatelé jsou blázni, jsou to schizofrenici, já nevím, co ještě všechno. On se k tomu velice dobře vyjadřoval náš pan doktor David, protože ten je velmi, velmi zdařilý psycholog a psychiatr, velmi zkušený a ten se k tomuto případu dokonce vyjadřoval také. A schizofrenie skutečně nemá vliv na to, jestli ten člověk znásilní nebo neznásilní. To je někde úplně mimo, takže já nejsem samozřejmě lékař, ale je mi úplně jedno, kdo znásilní někoho z mé blízkosti. Má za to dostat skutečně pořádně a tvrdý trest. Ano, tam se dokonce, když jsem o tom četl, tak tam se přirovnávalo to, že podobný případ zhruba stejně starého českého kluka, českého občana, který znásilnil 16-letou holku a šel na 4 roky do vězení. Na 4 roky. Nebylo tam násilí. Tady bylo ještě ke všemu násilí a loupež. A takže, pane Kotane, co s tím můžeme jako občané této země, kromě tedy voleb, které jsou jedny za 4 roky, co můžeme dělat? My se nemáme jak bránit. Já mám totiž bohužel takový pocit, my jsme samozřejmě chtěli, aby soudci byli hmotně a trestně odpovědní za své rozsudky. To je první věc, kterou v SPD chtělo prosadit. Je to hodně důležité z toho důvodu, že ze soudců se pomalinku, ale jistě stávají politici a oni rozhodují politicky korektně. To znamená, v případě, že ten žadatel o azyl má nějakou jinou barvu pleti, tak aby náhodou neřekl někdo o soudci, že je rasistický, tak dá poloviční trest trestu nebo z trestního zákoníku, nebo se najde nějaký zástupný problém, aby ten trest třeba nenastoupil a šel se třeba léčit na psychiatrii. To je tam jako velice nebezpečný signál. A naprostou nevymahatelnost práva tím pádem se přestává být Česká republika právním státem. To je velmi nebezpečný precedent a pohybujeme se skutečně na velmi tenkém ledě. Já vnímám tady ty věci celkem dost osobně. Mě se to strašně dotýká. A nikdo nemá právo omezovat jiného na svobodě nebo znásilňovat. To je pro mě naprosto bezprecedentní tady to. A tento rozsudek se mě velice osobně dotknul. Takže existuje vůbec... My doufáme, že lidi se nakonec probudí a volební výsledky SPD a podobně je daleko lepší. Budeme mít nějaký koaliční potenciál, protože to, co momentálně předvádí všechny složky
které se na tomto případu podílely, tak státní zastupitelství, státní zástupce a soudy, tedy jak to vyhodnotili, tak pro mě to je naprosto nepřijatelné, skutečně nepřijatelné a musí to být nepřijatelné i pro rodinu toho dítěte. Nakonec ještě si určitě vzpomínáte, jak pan Hamáček vlastně tehdy se vyjadřoval přes plénum poslanecké sněmovny k panu Okamurovi, že tady šíří bludy. Ano, ano, vím. Tady to přesně vidíme, kdo komu fandí tedy. Víte, já jsem nedávno četl případ ze Švédska, kde byli několik těch migrantů, žadatelů o azyl, jak oni tomu říkali, který opakovaně znásilňovali velmi mladé děvčata a oni nakonec, jeden dostal podmínku a ti dva byli zproštěni viny, protože bylo oznámeno soudem, tamním, že si za to ty děvčata mohli sami vyzývavým chováním. A já se vás ptám, pane Kotane, toto je podle mě signál, že už ten stav Evropy je tak katastrofální, že ona ustupuje i z takovýchto základních principů morálky, evropské morálky a práva. Takže to, co tvrdí SPD, že tady hrozí islamizace, kde to tam je normální, tak já jsem viděl teďka video, jak znásilnili nějakou v islámských zemích nějakou holku a ona byla odsouzena za to, že je provokovala a nechala se znásilnit. Pachatele by vázli bez trestu. A to se za chvilku může dít i tady u nás. Jak to vidíte vy? Pro mě to je naprosto nepřijatelné. Já jsem skutečně příznivcem toho, že zákony jako takové by se měly dodržovat a ty zákony by měly být vymahatelné pro kohokoliv. Pořád říkám, je to úplně jedno, jestli to je český občan, slovenský občan, maďarský občan, Eritrejec, kdokoliv, ale v případě, že spáchá nějaký čin, já skutečně lidi posuzuju podle toho, jak se chovají a co dělají a neposuzuje podle ničeho jiného. A tady to je skutečně signál toho, že ten právní stát nefunguje. Každopádně v roce 75 nastoupilo Švédsko na tuto multikulturní vlnu a ty trpké plody se jim samozřejmě vracejí. Nicméně ti socialisté, kteří to tam zavedli v tom roce 75, tak těm je to pravděpodobně jedno, možná to měli i jako zadání, že to tak má být. Takže to jsou z mého pohledu vlastizráci, jsou to lidé, kteří rozložili tamní společnost. Švédsko bylo v podstatě průmyslově nejvyspělejší zemí tehdejší Evropy, protože jejich ocelárny a jejich další průmysl byl naprosto špičkový v období druhé světové války. A tímto způsobem, jak to socialisté, kam až to přivedli, tak to je skutečně nepěkná vizitka neomarxistických socialistů v Švédsku. A já bych byl rád, kdyby nám tuto zemi už nikdo nikdy nedával za příklad, protože pro mě to je naprosto odstrašující příklad. Tak oni si taky právě proto zvolili. Samozřejmě těm globalistům se to strašně líbí. Oni mají nejmladší ženskou vládu de facto v Evropě a ono to taky podle toho vypadá. A to nemám vůbec nic proti ženským, ale tady ty Švédky, to je opravdu tragédie. Zeptám se na další věc takovou. Opakovaně SPD říkalo v počátku koronavirové krize, že je nutno podpořit větší schodek státního rozpočtu a to až do výše 200 miliard korun. SPD tehdy hlasovala pro toto navýšení, protože to bylo opodstatněné. Teď se odhlasoval schodek ve výši 500 milionů korun a podle vyjádření paní Šilarové nebo Schillerové, tak tento 500 milionový schodek nemusí být v příštím roce konečnou částkou. Zeptám se na dvě otázky, teda položím dvě otázky. První otázku, je opravdu tento 500 milionový a možná i větší schodek opravdu
opravdu nutný, to za prvé, a za druhé, jestli ví poslanci tento, když se schválil ten rozpočet, že byl ten schodek rozepsán přesně do kapitol, včetně podkapitol, to znamená, aby věděli, že tady půjde 150 milionů na to a to. A poslední otázka, jak se k tomuto půlbilionovému schodku postavilo SPD a ostatní strany ve sněmovně, aby posluchači viděli, kdo tento neskutečně vysokou sekeru, kdo to podpořil. Víte, ty hlasování jsou tedy naprosto přesně uvedeny při hlasování o tom zákonu, přímo o tom bodu, takže ty se dají běžně dohledat na stránkách poslanecké sněmovny, ale já se vyjádřím tedy k tomu dluhu. Dá se říct, že SPD hlasovalo pro všechny opoziční návrhy, které měly jakousi ambici uspořit peníze, aby ten dluh nebyl tak velký. Bylo za prvé. Snížit ho. Snížit ho. Ano, ano. Za druhé. To rozepsání do těch jednotlivých kapitol, to je sice krásná věc, ale my skutečně nejsme schopni rozklíčovat, protože vláda to neudělala tak podrobně, abychom věděli, na jaké to bude investice. To je bohužel pro nás biankošek. A s biankošekem my nemůžeme nikdy souhlasit v SPD. Protože to se může dát na cokoliv, může se to dát na neziskovky, může se to dát tamhle na pomoc někde nějaké zemi africké. A my nad tím skutečně nejsme schopni získat kontrolu, protože vláda to nebyla schopna zpracovat tak, že by přesně měla specifikováno, jaká částka půjde na co. Já si myslím, že každá domácnost, a to mi posluchači určitě dají za pravdu, tak každá domácnost má nějaký rozpočet, mají lidé hypotéky, mají různé půjčky a tak dále a tak dále a mají zároveň i nějaký příjem. A všichni posluchači mi dají pravdu, že aby vyšli, tak musí skutečně velmi dobře počítat a musí velice zvažovat, jestli tento rok koupí auto, anebo ho nekoupí. A nebo jestli koupí nové auto za 500 000, anebo jestli tady koupí ojeté auto za 30 000. Protože ty škody, které byly napáchány zastavením průmyslové výroby, zastavením prodeje veškerého, zastavením turistického roku, jsou naprosto nedozírné. A musíme si tady skutečně říct, že co se týká turistického ruchu a tak dále, tak z toho a co se týká pohostinství, z toho se skutečně některé firmy vůbec nedostanou. A co se týká ubytovacích služeb a tak dále, tady je spousta hotelů po Praze a bohužel, ty hotely jsou naplněny třeba z 10%. A jsou na to samozřejmě navázány další služby, restaurace, catering a tak dále. To je jedna z věcí, která se bude velice těžko obnovovat a velice těžko se bude vracet do toho stavu, aby opět vydělávala a aby tvořila příjmy do státního rozpočtu. Já chápu, že není schopná paní ministryně financí jako naprosto přesně specifikovat veškeré výdaje, které s tím budou spojeny, ale mělo by být skutečně jasné, které peníze a hlavně by mělo být jasné, jako v té domácnosti, které investice tedy momentálně odložím. Já nejsem skutečně proto, abychom hlídali těžbu diamantů někde v Mali pro Francii, nebo abychom hlídali těžbu nějakých jiných nerostných surovin, jako naše vojáci v nějakých zahraničních misích, které přicházejí na poměrně značné částky. Já chápu, že někteří vojáci přímo v tom nasazení, přímo na tom bojišti, získávají nějaké další dovednosti. Ale na druhou stranu naše armáda je skutečně koncipována na to, aby byla obraná armáda České republiky. Nikoliv, aby podnikala nějaké výšky někde na spanilé jízdy a bránila zájmy někoho jiného. Já bych byl skutečně velmi rád, aby armáda České republiky fungovala jako obrana České republiky. A samozřejmě na tom by se dali ušetřit taky poměrně velké peníze. A co se týká dalších investic, já vím, že armáda má problém s tím,
že některé vybavení je skutečně zastaralé, ale zrovna tak, jako jsme lítali ve vrtulnících sovětské provenience, tak myslím si, že skutečně ještě rok bychom vydrželi létat s těmito vrtulníky a nemuseli bychom teďka zrovna sem dovážet momentálně a dělat další a další akvizice, které by se mohly pouze odložit. Protože skutečně ten schodek státního rozpočtu je obrovský. A v případě, že se ekonomika zpamatuje, tak nevidím naprosto v problém realizovat ty akvizice do armády a nakoupit. A samozřejmě já bych byl pro, aby ta technika, která se bude nakupovat, tak aby byla nějakým způsobem minimálně participována výroba té zbrojní techniky, protože máme vynikající zbrojovky, a byla nějakým způsobem, a včetně servisních organizací, které by vznikly na našem území a byly tam zaměstnáni naši zaměstnanci, čeští zaměstnanci, tak aby to probíhalo minimálně z 50% ta výroba na našem území. A ne, abychom všechno dovezli někde ze zámoří anebo, nebo od někud jinud. Já chápu, že některá specifika k tomu třeba někde jinde to nenakoupí. Ale na druhou stranu zase je spousta věcí, které náš průmysl dokáže vyrobit a dokáže servisovat. A tam bych viděl skutečně věc za prvé, jak ušetřit, a za druhé ty systémy bychom si mohli upravovat zrovna tak, jako jsme si je upravovali i kdysi dávno předtím. Takže to je další jaksi věc úspor, co by bylo možné uspořit. No a potom další poměrně velkou sekeru nám tam dělají neziskové organizace. My si tady platíme odhadem 18 miliard neziskovým organizacím. Tedy takhle, musím říct, neziskové organizace a neziskové organizace. Je tady spoustu neziskových organizací, jako jsou například dobrovolní hasiči, chvělaři, plus další lidé, kteří se starají třeba o nemocné lidi, kteří jsou v důchodovém věku a nebo o seniory, tak tam je to všechno v pořádku. Tam ty peníze samozřejmě mají doputovat, ale nevidím nejmenší důvod, proč dotovat člověka v tísni, lékaře bez hranice a podobně, kteří mají politické zadání, mají dokonce zadání sem dovážet migranty plus další neziskové organizace, kteří vyloženě mají za úkol sem přivážet ilegální migranty a chránit je před naší policií, před naší cizineckou policií, před našimi státními zástupci. Já tomu opravdu nerozumím. To je jako kdybyste ve válce šel a střílel se stále do pravé nebo do levé nohy brokovnicí. To už skutečně hraničí se zdravým rozumem. Takže tady by se dalo zase ušetřit spoustu peněz. A my jsme to měli krásně rozepsaný, ale bohužel ty pozměňovací návrhy koalice vždycky téměř vždycky přehlasovat. Takže teď by mě oni zajímalo. Nechtějí šetřit, oni stále jedou jakoby na mejdle, obrovský mejdlo. A ty peníze skutečně, jako pokud budou prorůstová opatření a budou skutečně, aby se stavěly silnice, aby tady byla zaměstnanost, dobrý OK, všechno beru, ale prorůstové opatření není, že budu sanovat privátní aerolínky. Nebo podniky, kteří daní v daňových rájích. No, to je ještě ke všemu. Jo. To už je úplný vrchol, protože podniky, které mají sídlo v daňových rájích a my jim tady budeme dávat podpory, no to si z nás dělají legraci, vždy tady daně neplatí a my jim dáváme pobídky a dáváme jí a sanujeme jim všechno. No, já si myslím, že se někdo skutečně musel zbláznit. Pane poslanče, zajímalo by mě teď, jestli jste si všiml, a to by zajímalo i naše určitě posluchače. My víme, že Tomio Okamura to řekl na svém facebookovém profilu a na YouTube, že 20 poslanců SPD, do toho počítám i Jaroslava Foldynu jako člena klubu SPD, ano, tak že hlasuje proti tomu rozpočtu. Ale je jasné, že koaliční strany, tedy ANO, ČSSD a KSČM hlasovali pro, ale mě by zajímalo, jak hlasoval ten takzvaný debil blok, nebo oni si říkají demoblok. Jak hlasovali u rozpočtu tito poslanci? Tak já předpokládám, že demoblok
vzhledem k tomu, jak vystupovali, tak také nesouhlasil s tím schodkem. Já jsem to tam poměrně i parafrázoval na mikrofon, protože už v tom druhém čtení, víte, pane Kapale, toho půl bilionu, to je v podstatě dostavba Temelína a Dukovan. To jsou v podstatě obě elektrárny, jejich dostavba by stála tyto peníze. Takže my jsme momentálně se zadlužili, jako kdybychom dostavili tyto dvě elektrárny. To je pro mě tak šílená představa. Jenže ta elektrárna by vyráběla elektřinu a tak dále a tak dále. Tady to v podstatě proteče neznámo kam. Já jsem ve finanční komisi na kraji Vysočina a plus v komisi pro podnikání. Já vím, že všechny ty výdaje, které byly, tak se za prvé vládě podařilo přenést na kraje a na obce, což je velmi špatně. Navíc ty daně, které náleží krajům, tak já vím, že jenom do konce května chybělo na Vysočině asi 250 milionů, které by tam normálně dorazily. A když si to vynásobíte 15 zhruba, tak si dokážete představit, kolik vlastně za ten koronavirus je účet. Samozřejmě to bude pokračovat, protože ty daňové příjmy nebudou takové, protože ti podnikatelé mají zkažené živnosti, co se týká hostinství, ubytování, turistickému ruchu a všechno to, co je na to navázáno, tak tam to poletí skutečně velmi, velmi dolů, protože za prvé necestuje sem tolik cizinců, není takový turistický ruch a je to vidět i v celé Evropě, je to vidět i v Chorvatsku, máte tam prázdné ulice a u nás tady ty turisté také nepřijíždí, kteří tady byli standardně. A to vidíte i v Praze, když jdete po Karlově mostě, tak dříve se tady nedalo projít a normálně bez problémů projdete. Takže všechny ty firmy, které byly navázány tady na ten cestovní ruch, tak nebudou odvádět daně, protože nemají žádný příjmy. Navíc ještě budou muset být nějakým způsobem sanovány ty výdaje na ty lidi, kteří třeba budou propuštěni, nebudou mít práci a tak dále a tak dále. Takže pro mě to je skutečně věštění z křišťálové koule, jak se to bude vyvíjet. Já bych byl velmi rád, kdyby se skutečně to vrátilo do toho původního stavu, ta průmyslová výroba běžela zase na 100% a lidé měli práci. Víte, ještě jeden tady problém je. Politologové, a to ne politologové z toho, řekl bych, vlasteneckého křídla politické scény, ale i politologové, kteří se hlásí k tomu vládnímu establishmentu, tak předpovídají, že největší problém, a to je i problém bezpečnostní situace České republiky, nastane letos na podzim, v zimě a na jaře příštího roku, protože ten propad bude pokračovat. Největší tragédie nastaneš na podzim, protože teď ještě přeci jenom se ta místa mohou zaplácnout těmi sezónními pracemi. A jestli pak někdo v bezpečnostním výboru nebo já nevím, bezpečnostní rada státu zabývá se tím, čeho se bojí ty politologové napříč spektrem, a to, že se tady rázem ocitne spousta cizinců bez příjmu. A to hrozí, opravdu to hrozí k tím Seattlem a Minneapolis a těmi Spojenými státy potom. Tedy rabování a vykrádání, protože ty lidi, a čeká se ne teď, když byl konec toho, ale čeká se to až na podzim a na jaře příštího roku. Jestli pak se, pane Kotene, s tímhletím fenoménem někdo zabývá? Tak já nejsem součástí Bezpečnostní rady státu, tam jsou samozřejmě ministři a plus různé služby, takže včetně policejního prezidenta, takže tam skutečně tady k těm informacím nemám přímý přístup, nicméně co se týká zahraničních dělníků, kteří zde pracovali, tak vesměs to byli tedy Ukrajinci, kteří odjeli okamžitě po začátku krize zpátky na Ukrajinu, kam se tady vrátili, a my se snažíme, nebo i lidé, kteří je zaměstnávali, se snaží je zoufale dostat
přes zastupitelské, přes ty úřady, aby zase zpátky dostali víza a aby se někteří z nich vrátili, tedy hlavně na sezónní práce v zemědělství, protože v našem zemědělství jich pracovala převážná většina těch aktivů a tak dále. To jsou ty sezónní práce. Abychom skutečně dokázali sklidit a naštěstí díky hydrologické situaci, tak sklizeň letošní bude velmi dobrá a opraviny budou, ale dá se říct, že ti pracovníci agenturní, kteří pracovali ve Škodě Auto, tak tam zase vesměs pracovali Poláci, protože to je pěkně kousek, tam taky nevidím problém. A plus po zbytku České republiky pracovali ještě navíc, tuším, Rumuni, jo. Ale zase obdobná situace jako s těmi agenturními pracovníky, kteří zde byli z Ukrajiny. Takže až tady toho bych se tak neobával, ale já jsem v podstatě na začátku krize si stanovil takových 6 bodů, některé z nich vyměnuji, v čem by skutečně Česká republika měla zabrat. A dokonce jsem kvůli tomu interpeloval pana premiéra, který mi dal za pravdu. Bohužel tedy chtěl jsem, aby jsme zde měli ústav očkovacích látek, který by vyráběl bezpečné vakcíny. No tak jsme v současnosti prodali americké firmě, která zde chce dát očkovací látky na koronavirus. Ano. To se úplně nepovedlo. Další věc, kterou jsem chtěl, aby jsme zde měli farmaceutickou firmu, která by byla schopná vyrábět generika, které po celém světě se dělají v Indii a v Číně a v podstatě ve chvíli, kdy tam je výpadek, tak v celé Evropě nemáme základní léčiva, jako je Paralen a Indiaron a podobně. Jo. Proto vidím i celkem dobře reakci Ruské federace, že se tedy dohodla s Japonci a vyrábí Avigan, ten favipiravir, který ho nechal a domluvil dovoz do České republiky, alespoň v nějakém množství ministerstvu zahraničních věcí a ministerstvu zdravotnictví všechno vyřídil. Tak my bychom ho tady mohli vyrábět, samozřejmě taky to antivirotikum, které zabírá na ty rané fáze koronaviru. A měli bychom v podstatě vyřešeno, protože jak jsme viděli nyní v OKD, tak tam tedy nějaké nemocné mají, už zase říkají, že tam je epicentrum a tak dále, ale pokud jsem viděl dobře rozhovor s člověkem, který měl koronavir a byl už tedy negativní opakovaně, který tam dělal horníka, tak ten jeho průběh byl takový, že oni skutečně ani těmi skeny teploty je nebyli schopni odhalit, protože to jsou lidé rázovití. A ty hned tak něco nesejme, takže oni neměli ani teplotu, oni neměli ani příznaky, že? Oni neměli ani rýmu, ani kašel, ty horníci, takže velice těžko se diagnostikovali a možná by bylo lepší, abychom tady měli dostupnou léčivou látku, nějaké antivirotikum, aby v 99% bez problémů zabrala, jako si bereme různé bakteriální infekce, penicilín a další ty antibiotika, která jsou zde běžně dostupná. Já bych byl pro, abychom si tady byli schopni vyrábět tady ty antivirotika, abychom nebyli závislí na dovozu. To byla další věc. Třetí věc, to jsme dokonce i navrhli ve sněmovně, abychom byli soběstační ve výrobě potravin. Hmm. Spoustu masa všech dalších výrobků z celého světa, včetně brambory z Egypta, což pro mě jako člověka z Vysočiny, kde je pěstitelská stanice Keřkov, naprosto nepřijatelné. Neřeknu nějaké rané brambory někde dovést, já nevím, třeba nor březe, to chraň pambu, ale jinak si myslím, že jsme schopni vypěstovat spoustu věcí, včetně rajčat, včetně okurek, včetně paprik. A ty skleníky už jsou i na jižní Moravě, i tady v okolí Středočeského kraje. Máme tady i velké pěstírny jahod. A já bych si skutečně přál, abychom byli soběstační i v tom vepřovém a hovězím mase, protože to je pro nás značně, značně důležité být soběstačnější. Tady se, představte si to, proti roku 1989 snížili stavy kráv asi z 5,5 milionů zhruba na milion asi 600 tisíc a to samé bylo prasat, tam ten rozdíl byl možná ještě markantnější. Takže tím, že nemáme živočišnou výrobu, samozřejmě hnojíme něčím úplně jiným, ta půda je bez vlákniny, dává se tam ta sláma zpátky s tou chlévskou mrvou, nejsou tam červy. Já si myslím, že my jsme si tím zadělali i na velký problém, co se týká ekologie, co tady všichni řvou, že je sucho a proč je sucho, no tak tady je odpověď.
nemáme živočišnou výrobu, tedy musíme tam dávat něco jiného na ty pole, aby to vyrostlo, ale samozřejmě to něco nemá to, co má ta chlévská mrva, to znamená červy, vlákninu, a ta půda potom není nadýchaná, to, co se tam dává z bioplynek, ten digestát, tak to v podstatě jenom by zalepí tu půdu, no a pak se tam nevsakuje voda. Všechno to je začarovaný kruh, takže my bychom měli být skutečně soběstační ve výrobě potravin, včetně tedy hovězího, vepřového a samozřejmě i vajec, protože ty se sem po zákazu klecových chovů, což samozřejmě chtějí aktivisté, píšou mě denně 100 mailů, aby jsme zakázali klecový chovy, no nicméně pokud ty klecové chovy budou i nadále v Rumunsku a budou i nadále v Polsku, tak se sem budou dovážet vajíčka z Polska, z Rumunska, ale za 10 korun, protože my tady ty klecové chovy mít nebudeme, nebudeme tady mít vůbec žádné. Pane poslanče, máme po 20. hodině, uteklo to jako voda. My si dáme teď do 4:15 přestávku, pustíme pár písniček, pak se vrátíme a vy, vážení přátelé, už píšete SMSky s dotazy, tak v tom pokračujte, budeme je postupně číst a budete moci pana poslance kontaktovat telefonicky přímo do vysílání na telefonním čísle do studia Beta 731 720 756. Pane poslanče, zůstaňte připojený a já se budu těšit ve 8:45 opět naslyšenou, ano? Já taky, těším se moc. Je po přestávce a já volám pana poslance Kotena, slyšíme se? Ano, slyšíme. Takže ještě jednou, pane poslanče, dobrý večer a jdeme rovnou na otázky. Já si to jenom otevřu. Tak, první SMSka. Zdravím vás, oba pánové. Kolik si myslíte, že se rozkradlo miliard za roušky a jiný zdravotní materiál z Číny a kolik se rozkrade nebo odkloní desítky miliard z odhlasovaného balíku půl bilionu? Babišův pohled dobročinného a mazaného lišáka mluví samo za sebe. Děkuji za názor a ptá se Libor od Olomouce. No, ty nákupy, které byly během koronavirové krize realizovány nějakým způsobem, ve mně bohužel a nejenom ve mně, i v ostatních kolezích, poslancích, tak trochu nám to připadalo jako Klondike, protože v době, kdy se prováželi ty nedostatkové roušky, respirátory a podobně, tak například KN95, což odpovídalo FFP2, co se týká té prostupnosti těch malých částic, tak soukromá firma to přivážela do České republiky zhruba za 150 korun bez DPH a ministerstvo vnitra, ministerstvo zdravotnictví to z Číny dovážela za 250 korun bez DPH. Takže já o tom nějaký obrázek mám, ale některé obchody realizovalo i ministerstvo zdravotnictví, a to od firmy například, dokonce to bylo kritizováno i na plénu poslanecké sněmovny, která má jednatele jednak v několika exekucích a jednak ten jednatel má bydliště všim na Praze 5, což pro mě teda není zcela důvěryhodná firma. A právě tady ten konkrétní KN95 tam byl dokonce prodáván ministerstvu zdravotnictví za nějakých 600-700 korun. Takže já si skutečně nedělám iluze. Vím, že byla krize, vím, že to byl nedostatkový materiál, ale nepředpokládám, že ty firmy to prodávaly za tyhle peníze pouze proto, že to tak špatně nakoupili, ale spíš bych tam viděl nějaký lehký odklon. Možná spíš těžký odklon. Těžký odklon, ano. Cen, protože ty klasické roušky, které se prodávaly tady za 30, za 40 korun, tak byly předtím asi za korunu 50, ta kárna. Já co vím, tak skutečně i tehdy v tom lednu upozorňovala Bezpečnostní informační služba na to, že zde dochází ke skupování zdravotnického materiálu, ale bohužel s tím nikdo nic nedělal a dopadlo to tady tak, jak to dopadlo a pak jsme mohli být alespoň rádi za to, že Číňani nějakým způsobem nám vyhověli a dodali nedostatkový materiál, ale předpokládám, že
ho dodali také za úplně jiné peníze než v době mimo krizi. Máme tady telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je Miloš. Já bych se chtěl zeptat dnešního hosta, pana Kotena, chtěl bych se vrátit k těm polským vojákům, co byli na našem území. A chci se zeptat vlastně na takový tři věci k téhle věci. Za prvý, kdy opustili území České republiky, jestli to pan Koten ví. Jestli se tím zabývali ve výboru a jestli by mohl nějak shrnout, aspoň teda co ví, co podniklo Ministerstvo zahraničních věcí a Ministerstvo vnitra v téhle věci. To je všechno. Dobře, děkuji. Nashledanou. Nashledanou. Děkuji za dotaz. Tady ta taškařice, která tady vznikla na území České republiky, tak si myslím, že to byl právě přesně pravý obraz toho, jakým způsobem my jsme schopni reagovat na nějaké hrozby. Samozřejmě jednalo se o polské vojáky, kteří nějakým způsobem, ať už vědomě nebo nevědomě, okupovali část našeho území a v rámci té korona krize tady odkláněli naše občany, kteří chtěli do kapličky. Bylo to popsáno teda velmi dobře ve sdělovacích prostředcích. A až na to konto se tím začali zabývat Ministerstvo zahraničních věcí, Ministerstvo vnitra a Ministerstvo obrany. Já jsem interpeloval pana ministra Metnara v tomto směru a to z toho důvodu, že tady armáda České republiky jako taková o tento problém vůbec zajímá. A ve mně to samozřejmě budilo ty další souvislosti, a to ty, že my máme spoustu vojáků na různých zahraničních misích, ale potom jsme chránit ani ten kousek území. Tady ono se to nazývá jako nějaký sporný úsek, o který byly kdysi v minulosti nějaké spory, ale já jsem v tom spíš viděl to, že ti vojáci prostě si ulehčili tu službu a místo, aby bivakovali někde v kopci na tom svém území, no tak se prostě přesunuli tedy z toho kopce kousek dolů na tu rovinu a na té cestě si to tam odkroutili. Pevně věřím tomu, že ti vojáci dostali poměrně tvrdé kázeňské tresty, protože to byl skutečně mezinárodní skandál za prvé, který byl tedy medializován, a za druhé si myslím, že to je i poučení pro armádu České republiky, která žádným způsobem odpovídajícím tedy nereagovala na tu věc. No a ono to má ještě další souvislosti. Určitě jste zaznamenali, že jakýsi německý pochodce přistál na letiště Ruzyní. To si myslím, že bylo ještě daleko fatálnější. A letadlo, které tedy jaksi letí na naše území a letí směrem k mezinárodnímu letišti Ruzyň, tak to si myslím, že by mohl být poměrně zdařilý teroristický útok, že by to tam létlo někde do haly naplněné výbušninou a podobně. Zrovna tak, jako kdyby letělo směrem na Temelín nebo na Dukovany. Jo. Z mého pohledu tedy měl být spuštěn jakýsi doprovod těch letadel, které k tomu jsou určeny. K tomu tedy nedošlo, naše jaksi armáda, já jsem na to dostal odpověď také od pana ministra Metnara, že tedy k žádnému porušení nedošlo a že byl monitorován tedy na radarech jaksi vojenských a že to letadlo nepředstavovalo tedy žádné nebezpečí, ale z mého pohledu to nebezpečí představovalo, protože nikdo nevěděl, že to je německý důchodce, který skutečně ztratil orientaci a vzhledem k tomu, že neodpovídal na řízení letového provozu a na cokoliv a přistál tedy letiště Ruzyň, tak jako z mého pohledu to je naprosto šílené. A tady může na mezinárodním letišti, kde přistávají tedy letadla úplně jiných kategorií, přistávat německý důchodce. To je pro mě skutečně takové varování a armáda by se měla zamyslet sama nad sebou, co tady chce plnit, jestli je schopna vůbec zabezpečit ty úkoly, které má zabezpečovat tedy obranu České republiky před takovými to přelety a
Nemyslím si, že tedy by běžná letadla měla přestávat na letišti Ruzyně. Ano, on tvrdil, že měl naladěný na jiné frekvenci, takže on neslyšel ty výzvy toho radaru, teda toho letového řízení. Nicméně se taky divím, pane poslanče, jak to, že okamžitě nevzléty naše gripeny, že jo? Ano. Jako, já jsem si skutečně připadal tady v těch dvou případech jako v Kocourkově. Jako v Kocourkově. A ten obraz naší armády, já pořád ten klukům fandím, protože oni skutečně slouží v těch misích a jsou to profesionální vojáci. Ale tady v těch dvou případech tedy to považuji já osobně za takové jakoby podcenění těch situací. Jo. Nemusí to být, jednou to nemusí být tedy Poláci a může to být někdo jiný. A ta pravomoc mezi vnitrem a armádou tam je velice křehká, protože vnitro samozřejmě hlídá vnitřní bezpečnost a vojsko armáda hlídá tu vnější bezpečnost. Tedy tady na těch hranicích je to takové, ty pravomoci velmi jakoby, nevíte, koho máte pomaly ani interpelovat, jestli teda pana ministra Hamáčka, nebo pana ministra Nara, nebo pana ministra Petříčka, protože ještě v tom jsou hraniční záležitosti, takže já jsem to pro jistotu poslal všem. Nicméně ty odpovědi byly velmi, velmi podobné, co se týká těch vojáků, kteří tam působili, ale samozřejmě polská strana se nějakým způsobem omluvila a ti velitelé, kteří to pochybení zapříčinili, tak stali jedně služné kázeňské tresty. A co se týče toho letadla, byl někdo popotahován, protože opravdu, kdyby to nebyl důchodce, ale kdyby to bylo letadlo plný výbušní, nějaké kamikadze, tak známe ty sebevražedné útoky, tak by nemusel lítnout na Ruzyň, ale mohl by lítnout někam úplně jinak. Jste říkal přesně, jak mohl by vlítnout na Dukovany nebo na Temelín, ale nebo kdyby vlítnul do Prahy, do hustě obydlené části, tak by to byl masakr. A to by byl samozřejmě masakr, ano. Ano, a já tedy předpokládám, že armáda přijala nějaká opatření. Ono jedna věc je nějaké oficiální vyjádření do interpelace a potom další věcí je, co se tam potom děje na generálním štábu a kdo tedy dostane kázeňské tresty, aby se to příště řešilo jinak. Takže to samozřejmě já netuším, to má spíš v gesci výbor pro obranu, ale říkám, já jsem ve chvíli, kdy tady ty situace vznikly a bylo to publikováno v médiích a dozvěděl jsem se to, tak jsem okamžitě psal interpelace a dostal jsem tedy na ně takové odpovědi, ale tedy z toho mého pohledu, ale očekával bych skutečně jaksi víc, alespoň tedy na to letadlo nějakou, jak bych to řekl, reakci. Adekvátní. No ono, pane poslanče, možná, že ty naše gripeny zrovna hlídkovaly nad Pobaltím. Jak jim tam půjčujeme? To mě taky napadlo. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer. Za 4 dny mne dvakrát cenzor novinek zablokoval, a to zaprvé za názor, že by se islámský agresor, který brutálně znásilnil nezletilou a ještě se odvolává proti směšnému trestu, mohl pokusit o útěk a být při něm eliminován. Za tento názor mě zablokovali. A za druhé, když jsem nad zmasakrováním francouzského řidiče autobusu prohlásil opět, že je škoda, že ti agresoři nebyli eliminováni, například nějakým legálně ozbrojeným člověkem, tak nic rasistického jsem ani nezákonného nenapsal. Jak to tedy je se zakotvenou svobodou slova v ústavě? Díky za odpověď, ptá se Jirka z Pardubic. Víte, mně se mnohdy stává, že některé příspěvky, které dám na svůj osobní facebookový profil politický, tak je mi divné, že ten příspěvek nikdo nevidí. Je to jedna z věcí, kterou právě paní Jourová prosazuje v Europarlamentu, a to, aby nepohodlné názory byly nějakým způsobem cenzurovány, po případě mazány. Dá se říct, že ten příspěvek záleží na nějakém klíčovém slovu. V případě, že tam to klíčové slovo umístíte, tak samozřejmě ten příspěvek automaticky smazána nebo
nějakým způsobem eliminován. Já bych v souvislosti tady s tím zmínil, že ještě za dob ministra sociálně demokratického pana Chovance v minulém volebním období tady vznikalo jakési centrum pro hybridní hrozby. Mezi ty hybridní hrozby mimo jiné tedy patří i nenávist na internetu a patří tam tedy cenzurování nepohodlných názorů. My se tady bavíme o tom, že skutečně je potřeba nikoho nevyzývat, aby někoho zabil nebo zneškodnil nebo podobně. To asi není úplně v pořádku, ale dá se říct, že můžete napsat nebo můžete přirovnat někoho k invazním druhům a už vás podle předsudečné nenávisti stíhají složky ministerstva vnitra plus státní zástupci na nějakou objednávku. To je další věc. A když vznikalo to Centrum pro hybridní hrozby pod ministerstvem vnitra, tak tehdy jsem si říkal, to bylo někdy v roce 2015, že to bude takové to ministerstvo pravdy, že teda skutečně nám budou předkládat ty názory, co si tady máme myslet a budou nám ty názory cenzurovat. Ono to šlo totiž ještě dál, pane Kapale. Já jsem na to přišel úplně náhodně. Deník N jste určitě zaregistroval, jak má nyní momentálně publicitu, co tam píše, a SPD tam nepíše příliš dobře a zveřejňuje tam ty zprávy ministerstva vnitra a říká, jaký jsme teda náckové a tak dále. Ve té zprávě to cituje. No a představte si to, kdo dělá provozní ředitelku. Já z té doby, z toho roku 2016, si pamatuju, že jakási Eva Romancovová, mimo jiné teda kamarádka Jakuba Jandy z Evropských hodnot, tam s panem Chovancem to Centrum pro ty hybridní hrozby vytvářela. A teď si představte, že stejná osoba pracuje jako provozní ředitelka v deníku N, který publikuje údajně uniklé informace z různých kaus. Ano, jasný. Říkám z různých kaus. No, nepřipadá vám to minimálně lehoučce podezřelé? No ne minimálně, ale lehoučce. Hodně podezřelé. Protože to je... Každý posluchač na to udělá názor sám. To je v podstatě věc, která mě napadla, když jsem zaslechl to jméno a souvislost s deníkem N. Takže já si myslím, že deník N je jaksi takové Bčko, Centrum pro hybridní hrozby ministerstva vnitra, eventuálně jeho komunikačním kanálem směrem ven mezi lidi. Takže to je můj soukromý názor, nemám to ničím podložené, pouze mohu spekulovat. Ano, ale minimálně ta skutečnost je podezřelá. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kotene. U telefonu Mirek Suchopár z Felberku v Německu. A vy se tam, pane Kotene, v závěru první hodiny zmiňoval tu potravinářskou soběstačnost. Podle mě by to mělo být hlavní téma příštích voleb. A já vám řeknu proč a pak položím otázku. Němci teď začínají razit takovou tezi, že musí fofrem předělat potravinářskou politiku, protože se obávají toho, že Italové, Francie a Španělé se krok za krokem blíží ke státním bankrotům, protože po té pandemii tam budou takový škody, který nebude schopen nikdo zafinancovat celé jako v rámci Unie. Proto se ptám, jestli je u nás vůbec reálné s tím zemědělstvím něco udělat, aby se to zlepšilo. A ještě takovou maličkou poznámku, jestli můžu. Já už jsem tady opravdu leta a můžu vám teda, pánové, říct, že nálada těch běžných lidí tady v Německu je otřesná. Je to protimerkovský, protimigrantský, protože už poznali v praxi, co to znamená mít migranta za souseda. A teď se tady zdražuje a prostě je to tady vysloveně už hodně takový napjatý. A jistě já vím, že to nejde. Říkám to pořád, vypadnout z Unie, máte pravdu. Momentálně to možný není, ale zpátky tomu zemědělství, jestli teda existují nějaké reální kroky k tomu, aby jsme se byli schopní produkovat sami sobě. Pánové, děkuju vám úctivě, smekám před váma, naschranou. Naschranou. Naschranou.
Ten dotaz je samozřejmě na to, zda naše země, nebo naše zemědělské podniky, akciovky a podobně, jestli dokážou pěstovat něco jiného, jestli jsou schopny obnovit ty chovy. Já si myslím, že jsou. Sice některé kravíny už se předělávají a tak dále. Některé jsou tedy starého typu a už nevyhovují těm novým podmínkám, ale skutečně ty investice do toho zemědělství by měly směrovat a ty pobídky by měly směrovat přesně do této věci. My se tady pereme s několika věcmi. V podstatě ty dotace, které jdou těm větším státům, jako je Francie, Německo, Polsko a tak dále, tak ty dotace jsou daleko větší než dotace do našeho zemědělství. A pro našeho zemědělce je problém udělat prase za 25 korun. To jsou totiž ceny, za které se kilogram vepřového masa vykupuje na českých jatkách a nebo i na jatkách, které tedy vlastní zahraniční vlastník. Ovšem obratem se to maso prodává za úplně jiné peníze v řetězcích přes ty prostředníky. A ty řetězce tedy si na to dávají úplně jiný budget. Já jsem se bavil s ředitelem jedné akciové společnosti, který je mým kamarádem a říkal, mně by stačilo aspoň těch 33 korun, kdyby mě dávali a já ty prasata dělal z nulou. Ale oni mi je prostě nedají. Tak já nebudu na každém praseti prodělávat 600 korun z toho důvodu, že někdo si na tom namastí neskutečně. Ano, ano. Takže tohle je záležitost, která se musí změnit. Ty výkupní ceny budou muset být stanoveny. Protože aby řetězce nám tady okrádali naše zemědělce a ti nevěděli už kudy kam, to je naprosto, naprosto špatně. To je první krok. To samé platí samozřejmě i o mléce a o hovězí mase, protože my jsme schopni, my máme perfektní plemenáře. My jsme schopni skutečně během jednoho až jednoho a půl roku najet na takový systém, který nám tady namnoží ty plemena, které budeme potřebovat. A během, nejsem agronom, nejsem z živočišné výroby, ale vzhledem k tomu, že pocházím z vesnice, tak vím, jak to chodí v těchto podnicích zemědělských a věřím tomu, že jsme schopni v podstatě obnovit obě ty výroby, jak vepřové, tak hovězí. Ale chce to skutečně garance státu, že ta výkupní cena nebude tady pod tu cenu, která je nižší než výrobní cena. To je základ. A další věc, která je, tak my tady pěstujeme spoustu technických plodin, které se využívají na něco jiného, ale to se potom budou muset někteří velkoagrárníci smířit s tím, že tedy nebudou prodávat třepku na průmysl a na zelenou energii, jak tomu říkají Green Deal na tom západě, ty blázni, ale budeme skutečně muset vyrábět víc píce a víc jaksi těch plodin, které uspokojí tedy ty vepře a které uspokojí i ty krávy, abychom měli pro ně krmení i na zimu a měli je kdy ustájit. Takže několik kroků k tomu bude potřeba, ale myslím si, že kdyby tomu vláda dala zelenou a minister zemědělství to podpořil, tak jsme schopni i bez dotací z Evropské unie tu zemědělskou výrobu obnovit a jsme schopni být opět soběstační. Ale bude to trvat třeba 2-3 roky. My jsme to v podstatě i zhrnuli, že řetězce by měly až 85 během 5 let, 85% produkce základních potravin z české výroby, z české produkce, protože nám to připadá naprosto, naprosto klíčové i v potravinové bezpečnosti v tom, že my bychom mohli být vydíráni Evropskou unií, anebo to skutečně nebude odkud dovést. A budou nám sem vozit hormonami napíchané hovězí maso z Jižní Ameriky a geneticky modifikované plodiny, což já považuji za naprosto největší zvěrstvo vůbec v galaxii, protože ten potravinový řetězec je skutečně zůstává kontaminován a my jsme na konci toho potravinového řetězce, my to skonzumujeme. Už vyplývají další věci, které z toho jsou vyšší nemocnost, jsou v tom růstové hormony, antibiotika, rezistence vůči, potom těch lidí rezistence vůči všem antibiotikům, co se týká těch bakterií,
Takže my pak se nebudeme schopni ani vyléčit z běžných bakteriálních infekcí, protože ty antibiotika už jsou součástí toho hovězího, které se sem doveze. Takže z mého pohledu my si skutečně musíme tady chránit naše zemědělce a náš trh a věci, které jsou nekvalitní a špatné, tak sem vůbec nedovážet. Ale to je právě, jak máme zprávy od našeho poslance Ivana Davida, tak to je právě to, že Evropská unie chce pravý opak globálně udělat, buď aby silní hráči, jako je Německo, si to skutečně teda dělalo samo a potom to mohlo prodávat, anebo aby velké řetězce mohly dovážet z Jižní Ameriky a z celého světa ty produkty a ty korporace na tom obrovsky vydělávaly na těch dovozech. Že tam to samozřejmě koupí za jednou v Evropě a oni to schovávají za ten Green Deal, za ten zelený úděl, což já považuji teda úplně za terorismus. A navíc Evropské komisi se hovoří nyní o tom, že by chtěli snížit jak tedy pesticidy při pěstování všech produktů, což v České republice tady jsme hluboce pod normou Evropské unie s používáním pesticidů, ale i přesto to je poměrně značná část, která se dostává tedy hlavně přes pěstování řepky do půdy. A tu druhou věc, představte si to, pana Kapale, my nemáme tu živočišnou výrobu, abychom měli tu chlévskou mrvu. A oni nám chtějí zakázat, nebo chtějí snížit o 20% hnojení všech ploch. To znamená, že by nám snížili i produkci. To chtějí zničit, ano. Ano. Takže oni nám chtějí totálně zničit naše zemědělství, ano, centrálně z Evropy. Tohle to si přece nemůžeme nechat líbit. Ať je Evropská unie, jaká chce. V tomto spolku blázní my přece nemůžeme zůstat. Víte, já jsem četl takové vyjádření nějakého odborníka přes tu soběstačnost a on říká, že to je nesmysl, že by to bylo strašně drahý, bla, bla, bla. A já jsem to pochopil, až jsem si na závěr toho článku, velice jakoby fundovaně napsaného, přečetl, odkud tenhle ten odborník je a on to byl zaměstnanec nějakého velkého řetězce, teďka nevím, jestli to byl Kaufland nebo nějaký jiný, ale byl od něj. To znamená, že on mluvil ve prostěch těch řetězců, že je lepší to dovážet právě to maso z Argentíny, než to pěstovat tady u nás. A to je přesně to, ten mainstream nedá prostor těm lidem, kteří hovoří jinak, ale dává prostor těm, kteří to snaží se těm čtenářům vysvětlit jako logicky, že ta snaha o znovu obnovení potravinové soběstačnosti je nesmysl. Jo, takže takhle to oni s námi hrajou. A druhá věc, je naprosto zřejmé a platilo to vždycky v historii, že stát, tehdy to bylo město, obležené město, když nemá co jíst, tak se vzdává, tak se zničí. A o to tady jde. My to právě vidíme, pane Kapale, taky z toho bezpečnostního hlediska, protože v případě, že by jakákoliv epidemie, teďka neberu vůbec koronavirus potaz, beru cokoliv, jakoukoliv epidemie, eventuálně jakékoliv jiné ohrožení státu, může to být i občanská válka, bojůvky a tak dále, cokoliv. Zastaví se doprava, uzavřou se hranice a nikdo sem nic nedoveze. Tak z čeho tady budeme pro Boha žít? Přesně tak, ano. Tak. My chceme podporovat, i pokud budeme mít dobrý výsledek ve volbách, tak chceme podporovat regionální potraviny třeba z té krajské úrovně, protože jednotlivé kraje jsou zřizovateli různých institucí. Můžou to být domovy pro seniory, mohou to být školy a tak dále a tak dále. A tam je všude nějaké závodní stravování, nebo je tam prostě stravování pro ty lidi, kteří tam pracují a tam vidím i cestu, aby se používaly skutečně ty regionální potraviny. My na to máme zpracovanou nějakou základní koncepci a dokonce se nám nabídl odborník, který je schopen přesně vyspecifikovat, co, kam, jak udělat, který pracuje 50 let zemědělství nebo 45 let zemědělství. A tady tu místní potravinu v podstatě on je schopen přesně specifikovat, jak se to dá zařídit. Takže i na té krajské úrovni bychom velice rádi prosazovali tady tu místně příslušnou. Víte, ono tady po Evropě jezdí tisíce kamionů a ten nákup z Kauflandu nebo z Lidlu má na to 2,5 tisíce kilometrů. No. To, co máte v tom koši. Hmm.
Na jedné straně ekologové řvou, že je potřeba zakázat naftový motory a všechno a prostě jak to jsou, jaký to je hrozný. A na druhou stranu to tady vozí tady těma kilometrama. No tak dobrý, tak to vezeme někde 50-100 kilometrů v rámci kraje. A je to vyřešený, pro boha, proč by ten nákup ty základní věci, které jsme si schopni udělat v tom kraji, tak proč by pro boha jezdili přes půl světa nebo z Egypta brambory. To přece není normální. No, je to normální, pane poslanče. Protože ty korporace mezinárodní, nadnárodní přeci musí vydělávat. A o to tady celém tomto procesu jde zgrajšaltovat celý svět, aby byl v podstatě sevřen ve strachu, nejenom ze zničení fyzického těmi vetřelci, ale zároveň i aby měl strach o to, že umře hlady. O to jim jde, to je celý ten problém toho, co se tady už 30 let děje. Ovládnout svět a nadělat z lidí pouhé otroky, zrušit státy. To je přece naprosto jasné a proti tomu se musíme bránit všemi možnými legálními způsoby a to nevylučuju, že v budoucnu, podle slov Petra Hampla, který říkal, že zákonitě ta situace spěje ke vzniku nejenom chaosu, to vidíme ve současném Spojených státech, ale k občanským válkám. A z toho já mám taky strach. Ale ono to tak vypadá. Víte, pana Kapale, já, když jsem si přečet tu kroniku zániku Evropy od pana Vondrušky, tak on tam skutečně tady ty děje popisuje. Musím říct, že s panem Hamplem tady v tomto naprosto souhlasím a je to jedna z věcí, které samozřejmě se bojím a je to i důvod, proč jsem šel do politiky, protože já jsem si říkal, proč to pro boha ty lidi dělají tak blbě, když je to přece každému jasný, oni jsou úplně slepí, že to nevidějí. To byl jeden z důvodů, proč jsem se tímto způsobem rozhodnul a proč jsem začal pracovat v SPD, protože to přece se na to nemůžete nečinně dívat. To nemůžete. To nelze. To je tak jeden z důvodů, proč vzniklo Svobodné rádio, pane Kotane, před 6 lety. No. Tak jdeme na další otázku. Pane Kapale, dnes jsem poslouchala rozhovor s Matějem Gregorem z hnutí odchod EU. Zdravím pana Kotena a chci se ho zeptat, zda ví o tomto hnutí mladých lidí. Mimochodem mají velmi dobrý vlastenecký program, včetně referenda. A zda s nimi SPD jednalo. Díky za odpověď, ptá se paní Marie. Jak se prosím vás to hnutí jmenovalo? To hnutí se jmenovalo odchod.eu. Já to mám neznam. Takový pocit, že jsem je zachytil někde na Facebooku, protože... Já ne. Protože je to, teďka se tady na to dívám ještě a já mám takový pocit, že jsem tu skupinu viděl, je tam tuším lev ve znaku a vím, že jsem ty stránky navštívil a že se mi to v podstatě celkem líbilo, protože to korespondovalo i s tím naším programem, takže já každé takové aktivity vítám a jsem rád, že to vzniká a doufám, že hnutí nás nakonec podpoří i v těch volbách, abychom byli schopni uspět a prosadit ty naše myšlenky, které jsou samozřejmě společné a ty myšlenky nás spojují, nikoliv rozdělují. Jo. Tady je strašně důležité si uvědomit, že síly se musí spojit pro to, aby se dobrá věc povedla. Já to teda nezaregistroval, podívám se na to, ale nejvíc mě tam z toho těšilo, že se jednalo o mladé lidi. A to je velmi, velmi dobrý fakt. Tak teď mu to... Oni to tady mají napsané, nejsme politická strana, spojujeme ty, kteří chtějí změnu. Odchodé. Jo, to je přesně ono. A já jsem to zachytil, ty příspěvky, které tam dávají, tak jsou pro mě velice zajímavé a korespondující. A říkám, my podporujeme všechny lidi, kteří mají stejné myšlenky jako my a musíme doufat, že skutečně se nám podaří uspět velmi dobře ve volbách a budeme moct ty naše myšlenky prosazovat jednak na té krajské úrovni, ale potom v těch dalších volbách, že už budeme součástí nějaké koalice, která na to bude mít skutečně už vliv.
protože nevěřím tomu, že ti lidé, kteří žijí v České republice, takže jsou jaksi tak odtrženi od reality, aby skutečně nevěděli, co se děje na západ od nás a co se děje ve Spojených státech. Dodnes v době internetu. Tak mám tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek Východní Česky a vás zdravím, pane Kapele, i zdravím vašeho hosta. A jen takovou poznámku právě k tomu vlastně Mati Gregorovi. Já jsem to taky dneska viděl, byl to úplná aktaver jako veselého na XTV. Opravdu výborný jako rozhovor, vlastně na to, že to je člověk, který mu je 18 roku, tak skutečně má velmi dobré, zdravé, řekově vlastenecké jako názory a myslím, že má i velmi dobrý všeobecný přehled. Takže začínáme to bylo dobrý nějakým způsobem, případně tuto skupinu kontaktovat, protože myslím, že mají velice podobný program a určité jako vize, jako má SPD. Takže tam takovou poznámku. Zdravím vašeho hosta a přeji mu všechno dobré v jeho práci. Děkuju a mějte se hezky. Taky děkuji, naschledanou. Děkuji, já jsem právě ten rozhovor u Xavera nějakým rohem oka zachytil, nicméně když sedím a pracuju v poslanecké sněmovně, tak nemohu bohužel poslouchat na hlas, takže jenom vím, že mi to tam naskočilo, ale nebyl jsem schopen ten rozhovor zhlédnout, takže já se na něj ještě jednou podívám a co se týká Xavera, tak ten má velice kvalitní hosty a velice kvalitně na ně reaguje, takže já na ty pořady koukám a jsou velmi dobré. Já mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Kotene, vydělal jsem se záznamu z poslanecké sněmovny, jak poslanec Kalousek opakovaně odevíral panu Volnému ten pomocný transparent. Co vy na to? Mělo to nějaké dozvuky ve sněmovně? Děkuji, Iva. Víte, my už jsme na podobné věci zvyklí, protože někdy v předloňském roce nebo tak, tak už tam docházelo i k nějakým slovním přestřelkám a dá se říct, že mě to ani vyloženě nepřekvapilo, protože například Piráti, ti tam mají pořád nějaké banery a pan Čižinský si tam nosí koloběžku elektrickou a tak dále a tak dále. Nikdo proti tomu nic nemá víceméně, ale když si to tam veme někdo jiný, ať už tedy pan Volný, nebo kdokoliv další, tak už je problém, že nám tam třeba hnutí SPD schazují cedulky, nedáme Karlu Maříkovou a tak dále, tak nám to připadá, víte, že tam neplatí úplně stejný metr. Pro mě to bylo takové, bych řekl, já jsem nepochopil ten smysl, abych se vám přiznal, protože pokud tedy nezáleží na všech životech, tak jako, jestli panu Kalouskovi nezáleží na všech životech, tak nám ostatním záleží na všech životech. A nebylo na tom heslu nic rasistického, v podstatě je to jenom parafráze toho rasistického Black Lives Matter, tak v podstatě tady to není rasistické heslo. A nevím tedy proč pan Kalousek tak reagoval. Každopádně si tím získal poměrně velkou pozornost, byl v prime timeu ve všech periodikách, ať už to byl Seznam, anebo v těch televizích, v těch hlavních zprávách, takže já si myslím, že to byl ten pravý důvod, proč se to dělo a dál to asi nemá smysl komentovat, protože jak si to téma je jasné. Nám záleží skutečně na všech životech a je úplně jedno, jestli to tam nese poslanec bývalý nebo kdokoliv jiný. Já jenom vidím, jak si tu nerovnost, že někdo si tam může dát plakát a někdo si ho tam může dát. Samozřejmě, protože nerovnost vládne ve sněmovně, tak vládne i ve sněmovně. Já si takhle jenom méně vzpomínám, jak poslanec Kalousek kdysi vzal cisternu a postavil to před startovací letadlo, aby mu zabránil odletět. A samozřejmě je to trestný čin obecného ohrožení, ale Kalouskovi to opět prošlo. A já jsem, pane poslanče, já nejsem věřící, takže se nemodlím, ale kdybych byl věřící a uměl se modlit, tak bych se modlil za to, aby se TOP 09 do poslanecké sněmovny už nedostalo, a aby tento člověk zmizel z
z televizních obrazovek. Kéž by to vyšlo. Já si myslím, pane Kapale, že se budeme modlit oba. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Otázka hostu. Uvažuje vláda České republiky i o možnosti výroby paliva z uhlí jako za války v případě potřeby? Děkuji za pořad a za odpověď, ptá se posluchač Vojta. Já alespoň pokud si pamatuju své chabé znalosti základní školy, tak nám říkali, že z uhlí se vyrábí tady tyto produkty destilací. Samozřejmě je to jedna z věcí, která se dá udělat v nějakém nouzovém stavu pro nějaké omezené množství, nebo v omezeném množství, ale myslím si, že v nějakém větším množství to asi není možné, pokud se podíváme na spotřebu České republiky, co se týká ropných produktů. A my jsme nebyli schopni ani dokoupit a doplnit naše hmotné rezervy v době, kdy ta cena ropy byla dokonce záporná, kdy se ještě platilo za skladování. A nebyli jsme schopni bohužel doplnit ty naše strategické hmotné rezervy, abychom měli zásobu alespoň na 90 dní místo těch 85, co máme nyní. Já si myslím, že vyrobit jde cokoliv, ale je otázka, jestli se to vyplatí a jestli vůbec jsme schopni to dělat v nějakém větším měřítku. Takže tak to je jedna z věcí, které mi zůstávají skutečně utajeny. Tady jenom napsala dodatek paní Marie, že se domnívá, že mladé, moudré lidi, je potřebné podchytit. Já s paní Marie souhlasím, a já se na to podívám, protože mezi našimi posluchači jsou už také mladí lidé, píší mi to a hovoříme s nimi a já mám z toho vždycky radost. A nakonec, když jsme měli poslední setkání rodiny a příznivců Svobodného rádia na Velké dobré, tak jsem byl velmi potěšen velkým procentem mladých lidí. Mimochodem, pane Kotene, a i pro vás, vážení přátelé, i když mi bylo slíbeno opakovaně potvrzeno termín 5.9. na Velké dobré, tak nakonec se mi omlouvali majitelé té restaurace, že si zapomněli napsat dlouho oznámenou svatbu. Takže setkání Svobodného rádia je o týden později, 12. září letošního roku od 13 hodin s tím, že ti, kteří přijedou dřív, si můžou dát velmi dobrý oběd a můžeme si tam mimo program udělat loučky a popovídat si. Pane Kotene, tímto jste zván srdečně Svobodným rádiem na toto setkání. Znova říkám, je to 12.5. na Velké dobré. Rádi bychom vás tam uvítali. 12.9. Ale kecám, 12.9. 12. Už jsem myslel, že se vracíme v čase. Ne. 12. září. Ano. Mělo to být 5. Děkuji za pozvání, velice rád přijdu, protože mám rád lidi stejných názorů. Měli jsme tam hodně hostů. A všichni byli překvapení, jak skvělý setkání to bylo. Počínaje Tomiem Okamurou a konče, já nevím, Josefem Skálou, Radimem Valenčíkem a dalšími. Takže my jsme vždycky rádi, když naši hosté přijdou a osobně si s našimi posluchači můžou popovídat. Je to velmi dobré a nádherná atmosféra. Víte, vy jste řekl jednu velmi dobrou myšlenku, že je potřeba podchytit ty mladé lidi. Ano. Já bych k tomu jenom doplnil, že v těch mladých lidech je naše budoucnost. V těch, kteří mají skutečně zdravé názory a nespoléhají si se na ta mainstreamová média, které jim pouze říkají, co si mají myslet. A nechci kritizovat CNN, Prima News a tak dále, nechci to kritizovat, ale mně to v určité chvíli připadlo, když jsem viděl ten první díl, že skutečně nám budou říkat, že kočka se nedává do mikrovlnky. Byl skutečně tak návodná reportáž, jako co si ten posluchač má myslet, a že skutečně to je takhle, že jsem si říkal,
že možná i houpací kůň by tomu porozuměl. Hmm. Ale tohle je všeobecně rozšířená praxe ve Spojených státech, kde se ze zákona tam musí mít, protože ne ze zákona, ale ty výrobci to tam dávají proto, že tam někdo dal usušit do mikrovlnky kočky, ona zařvala a on žaloval, že to tam nebylo napsané, tak za veliký peníze žaloval toho výrobce, takže oni tam třeba na pračky dávají, že se tam nesmějí prát děti. No, to samozřejmě dávají a já bych skutečně řekl, že tam ty soudní procesy v Americe už tehdy, to jsem viděl, že tam je cosi nezdravého, protože tam se každý soudí v podstatě o vše. Ano, ano. A vymyká se to naprosto zdravému rozumu, tak už tehdy jsem si říkal, že něco s tou společností je a teďka po těch událostech, které tam vznikly policejním zákrokem proti Floydovi, tak to už potom se člověk už ani nediví, že se tam takové věci dějí, protože já jsem měl kamaráda, který jezdil do Indie, do Spojených států a býval tam třeba měsíc, dva, aby skutečně poznal tu mentalitu a poznal ty lidi v tom konkrétním státě. A ty poznatky, které tedy byly, co se týká policie ve Spojených státech, tak byly takové, že nikdo z lidí si nedovolil zvednout ruce z volantu a v podstatě vždycky v klidu vyčkal, až policista se ho zeptá, co chce a tak dále a teprve potom vytahoval od někud doklady. A všechny tyto věci, a všichni to respektovali, upozorňuji, že všichni to respektovali. A samozřejmě, kdo to nerespektuje, tak to jsou obvykle lidé, kteří buď jsou nevědomí, ale v té Americe tak jako úplně. A druhá věc, gangstři a zločinci to nerespektují. Ovšem proti těm jsou zase ti policisté poměrně dobře vybaveni. No. A když si to zhrneme teďka, tak policisté klečí na ulicích a ve zbytku toho prostoru je v podstatě anarchie, hoří obchody. No. Ještě nakonec napadají hasiče, který to jdou hasit. No. Ale hlavně oni se mydlejí mezi sebou. To už není normální. Ano, oni se mydlejí mezi sebou. A pokud rezignují bezpečnostní složky státu na to, aby udržovali pořádek a ty, já budu říkat záměrně, hloupí politici jim to dovolí, tak to už je vrchol. A jsou to obvykle komunální politici v těch Spojených státech, kteří to tolerují, chování, protizákonné chování. Je to tak. Pro mě to je skutečně zdvižený prst. Oni tam tu policii mají trošičku jinou, protože tam mají federály, že jo, to jsou u nás jakoby policie, no a pak tam mají ty městské policie, které spadají nějakým způsobem pod vedení toho města, takže kdybychom to přirovnali v České republice, tak prostě policie, to jsou ty federálové tam a pak ta místní policie, která tam je, tak to jsou jakoby u nás městská policie. A díky tomu tedy, bohužel, to vedení policie podléhá těm spojenictvím. Tak tady nám Jirka z Pardubic, jak jsme říkali, že se modlíme za to, aby prohlédlo čím dál tím víc mladých, tak mi napsal, pánové, k vašim modlitbám se připojují. S pozdravem, Jirka z Pardubic. Tak to by mohlo klapnout teďka. Teď už by to, už jsme tři. Tak já tak se podívám na... Máme po devátému poslední dotaz. Jestliže sdělovací prostředky nedávají prostor SPD, aby mohlo obyvatele informovat o hrůzách, které z EU přicházejí a které doktor David píše a se o nich dovídáme a které jsou občanům zatajovány, bylo by možná vhodné svolat častěji tiskovku s novináři, kde by se ty informace sdělily a tak se dostaly do televize. Například by tam mohlo zaznít, že EU v rámci pomoci Ukrajině jim povolila dovoz masa, které nemusí plnit evropské normy a předpisy. S touto informací přišel doktor David. Co si o tom myslíte? Zdraví Karel Rozehnal. My máme tedy nějaký prostor vždycky, když je sněmovna, tedy zasedá poslanecká sněmovna. Je to každé úterý, když zasedá poslanecká sněmovna, tak máme zhruba 20 minut prostor, kde tedy to je obvykle živé vysílání a kde nejsme nikým přerušováni, takže nějaké věci tam můžeme říct. Ale
Na druhou stranu, pokud si dobře pamatuji, tak co se týká událostí, tam jsme jakž tak zváni, to se dá říct, co jsou ty události ve 22 hodin večer na ČT24. A co se týká jaksi otázek Václava Moravce, no tak Tomio Okamura, nebo na Tomia Okamuru je asi vypsaná nějaká speciální cena, když se tam nedostane, tak Česká televize vyhraje. Jo. Jinak já jsem byl u pana Moravce třikrát za tu dobu a jsem tam někdo od nás tam byl, ať to je Jirka Kupra nebo Radim Fiala, tak ti tam bývají zváni. Já jsem tam byl tady pozván třikrát, tak doufejme, že se to ještě období ještě alespoň dvakrát a přál bych si skutečně, aby Václav Moravec jak si zvážil účast našeho předsedy, protože myslím si, že pro diváky by to bylo zajímavé a myslím si, že pro Václava Moravce by to mohla být výzva. Já si ale obávám, že on je zaťatej. To jsou tyhle ti lidé, to dokážou. Pane poslanče, máme po 9. hodině, budeme muset končit. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, že jsme si tady mohli popovídat. Děkuji posluchačům, že nám posílali dotazy. Omlouvám se těm, na které se nedostalo. A protože jich přišlo hodně. A zítra v pátek se můžete těšit na také zajímavé povídání se sociologem Petrem Hamplem. Budeme se bavit také o tom, co se děje ve světě. A u nás samozřejmě. Takže ještě jednou, pane Kotene, napište si 12.5. Velká dobrá. Velice rádi vás tam uvítáme. A 12. září. Já jsem zase řekl 5., že jo? Ano. No, protože jsem měl zafixováno 5.9. Jo, tak ano. Říkám tu 5. tam. 12. zánesu. My máme oba dyslexii. No. Mně se to stává neustále, pane Kapale. Nic si z toho nedělejte. Já musím říkat ne tu číslovku, ale ten měsíc. Takže 12. září od 13 hodin a restaurace Velká dobrá a budeme se těšit, že vás tam uvidíme. Jinak vám přejeme do vaší nelehké práce za celé Svobodné rádio a já věřím, že i za naše posluchače hodně úspěchů, hodně silné nervy a ať se vám daří, myslím jako SPD, tak jako dosud, protože dneska jsem na Novinkách přečetl, že jediná strana, které přibývají členové, je SPD. Například ANO kleslo o, já nevím, o kolik, asi o 9 000 nebo kolik, nebo kleslo jim to, klesá všem ostatním stranám. Jediný nárůst členů má SPD a dokonce, pane Kotene, tam poznamenali, a to i mají i přesto, že mají dvouletou čekací dobu. Jako SPD. Ano, máte pravdu, pane Kapale, a je to skutečně o té mravenčí práci, ale na druhou stranu si musíme říct, že ti lidé, kteří nám jdou, tak to jsou báječní lidé, kteří mají vlastenecké cítění a chtějí skutečně něco změnit, takže doufám, že i z jejich pomocí se nám podaří prosadit všechny ty věci. A jinak děkuju velmi za pozvání, jak do rádia, tak potom na tu akci toho 12. září. Velice se na to těším. A doufám, že ještě do té doby se uslyšíme. No to, a všem divákům děkuji za perfektní dotazy a strašně se mi s vámi dobře povídá. Takže krásný večer. Pane Kotene, na to vemte jed, že ještě do té doby tady u nás vystoupíte. Tak jo, dobrý večer, přeju a dobrou noc. Tak jo, mějte se krásně, naschranou. Naschranou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem předsedou bezpečnostního výboru sněmovny, všechno. Pustíme si písničku, pustíme si od Tomáše Ortela Gestapo a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to všechno. Přeju vám krásný poslech následujících pořadů a potom dobrou noc.